Nazdar, Kubo. Čau, Veričku. Představ si, včera jsem to vytáhl s puntem na 120. Si děláš srandu z kopce, ne? Tak, furt lepší než s tím slovenským s Gardem. Máš nějaký problém? Ne, momentálně mi punto jede. Tak si to pojď rozdat. Nejsem na kluky, Kubo. To je jedno. Ve 2 Veronky, kdo bude první v Brně, vyhrává. Platí. Fakt. Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u živého vysílání ze závodu Rally Punta. Budeme vám vysílat vše, co bude zveřejnitelné. Na startu se nám již připravují naše 2 posádky. První ve složení Erik Ščotka za volantem legendárního Punta s jeho navigátorem Ondřejem Gardavským a druhou posádku tvoří Jakub Okruhlica a jeho babeta. Trasa závodu začíná zde v Kojetíně na náměstí Republiky a končí na brněnském náměstí Svobody. Zůstaňte s námi a dozvíte se víc. Deset, 9, 8, 7, napětí stoupá, startujeme za několik málo sekund. 3, 2, 1, závod byl odstartován. Závodníci vyjeli na trať a do čela se dostává favorizované Punto. Pro více informací ze závodu nepřepínejte náš kanál. Podívej se na mapy, kudy máme jet. Máme jet doprava, právě teď. Sakra. OG. Jedeme správně. Ano, to by se nedozvídá. A my jedeme do Brna, ty idiote. OG, ty seš takovej idiot. Přinášíme vám nové zprávy ze závodu. Punto Erika Ščotky se posunulo na druhou příčku po navigátorské chybě. Pro další informace ze závodu zůstaňte s námi. Jdem si zahrát. Hej? Zrovna ty vole, budeme v televizi a dostaneme žádný prémie. Slyšel jsi něco? Ne? Ty? Jaký I je ve slově Shakespeare? Super blbý, první měkký a druhý tvrdý, ne? Dík. A hele, už nám jede. Ber ho. Jdem, pane řidiči. Silniční kontrola. Kudy do Brna, prosím vás. Stále rovně a příští vesnici doleva. Jo, díky, naschle. Doháje, co s tím sakra zase je? Do prčic, už to zase nefunguje. Co budu dělat, sakra, co budu dělat, sakra? No, čau, Ríšo. No, ta moja svině zase nejde. To je... No, co s tím mám dělat? Já nevím, v čem může být problém. Jako tak jedu, najednou to začne vynechávat, najednou to chcípnu, už to nenakopnu. No, co mám dělat? No, ale ne, to, jsi blbý, ne, já se na tebe vykašlu.
No to ne, no ahoj. Co to vím za tvůj problém, proč to teď funguje, no, děkuju pěkně. Proč, sakra, proč, co se to udělalo, proč hodně se do toho kope? Do háje. Taky si vždycky necháváš zavázanou kravatu? Prosím, jak jako zavázanou kravatu, takže... No ne, tak když... Jako když máš na sobě tak logický, jo, ty vole. Ale ne, jako když si prostě dojdeš z plesu, tak si dáš na věšák zavázanou a potom... To jako vážně zavázanou kravatu? Ano, ty je se to mnohem, ne, to praktičtější. teda není, ty seš úplnej, to není ani možný, jak ze sebou vůbec můžeš žít. Víš, co se té kravatě děje, úplně totálně deformuješ ty vlákna. Víš, jak to bude za pár let vypadat? No co za pár let, za chvilku, ale no tak. To není přece tak vůbec normální. Ale jde sakra, jde o kravaty, ty blbče, jak můžeš to přece, víš co? To přece, víš ne, co? Tady je odpočívat. No a co prostě jako? si vystup. Ne, nevystoupím si, tohle, ne, nikam nejdu. Prosím tě, běž. Nikam nejdu, běž. Na, běž. Co to sakra, co to? Ty bastarde, já tě vždycky miloval, ty uděláš tohle. Sakra, vidíš OG, kvůli tobě nás zase předjel. Co s tím teďka budeme dělat? No asi budeš muset jít rychleji, vole. No tak jako sakra, prostě mohli jsme mít takovej náckot a ty jsi to tak pokazil, pro boha. That's my girl. Špatně, zastaví, bude sranda. Ne, nebudu jí zastavovat. Ano tak, Eriku, buď aspoň chvíli v klidu. Ne, prostě ne. Ano tak. Tak jo, třeba nám aspoň koupí pivo. Jedete do Brna? Jo, ježišmarja, jedu, vezmete mě s sebou, prosím. Sedejte, jedeme. Tak super, a nevadí, že mám s sebou zavazadlo? Nevadí, já vás ti pomůžu. Tak jo? Angie, ne, dá si je tam sama, to by trvalo moc dlouho. agentem, jo. A ten jako říkal, že si mě prý natočí a že mi se ženy práci v modelinku a teda jako pokud na to budu mít tělo, ale já si jako myslím, že na to tělo mám, že jo. Ježišmarja, já se tak těším. No, my tady jedeme za... Jo, prosím vás kluci, nebudete za to nic chtít, že ne? No asi bychom nic nechtěli, jenom. No to je dobře, já totiž u sebe stejně nic nemám, že jo. Takže jedině sebe a mě byste asi nechtěli, takže... Malá babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád.
Vítejte u dalšího vstupu z Rally Puntia. Na prvním místě je momentálně Jakub Okruhlica se svojí babetou a kousek za ním se blíží Punto. Televize, ahoj mami, jsem v televizi. Proboha, co se to děje? To auto je jako rozbitý nebo co? Hlavně klid, nebudeme panikařit. Haj, ten Kuba nás úplně předjede. Co budeme dělat? To není dobrý. Vnitřní klid. Tak co s tím rozbitým autem, pánové? No, já teda fakt netuším. Dáme tam dýmový. Výborný nápad. Ne! No, ahoj šéfe. No, tak jako můj jsme jakože tak trochu na cestě. No, na cestě, no, ale my máme takový problém. Nám se tak trošičku pokazilo auto. No. A já jako nevím, kdy dojede. Ale jako dobrý, oni to určitě opraví, když se na to netváří. Jo. Tak jo, tak naschle. Vůbec jeden. Ve vedení se stále drží Okruhlicova babeta a vypadá to, že svou pozici až do konce závodu nepustí. Pokud se nestane něco zásadního, získá dvoukolový stroj prvenství v této rally. No? Ahoj, Ríšo. Potřeboval bych s něčím pomoct. OG, nech toho, nepřepínej. Ale tam není nic pořádnýho. Tak to nech být úplně. Tak jo. A kde už tam budem? Počkej, za chvíli už tam budem. A stihnu to? Ježíš, určitě jo. Víte, kluci, že jsem úplně slavná modelka. A pak už to by nikdy neuslyšíme. Máme všechno, co potřebujeme? Určitě. To byl dobrý nápad s zkratkou, co? Tak, teď už jenom se připravit. Šílenče, my je chceme zavřít a ne zabít. Ježíš, už zase oni. Dobrý den, pane řidiči, úplně namátková celní kontrola. Dobrý. Takže vás poprosím řidičský průkaz, občanský průkaz a zelenou kartu. Tady. Děkuju, a ještě si foukneme. Tak. Ježišmarja, chlape, vy jste ožrali jak carský důstojník. To máte asi špatný měřiče, já jsem nic nepil už roky. To ti nikdo nevěří. No tak mě pěkně odříkejte abecedu pospátku. Ž, Z, Y, X. No, dobrý, já to stejně dál neumím.
K tomu ještě musíme přičíst tady ty světlý zadní pneumatiky, světláky, jak trochu nefungující. To bude aspoň za 2005 bodů, pane. A nešlo by to, pánové, nějak smáznout? Já nevím. No, blázníš? Brát tak úplatek? Nemiluje nám dá aspoň litr na koblihy. Fakt, no tak asi budeme platit pokutu, pane, no. My si to jdeme sepsat, vy tady chvilku počkejte. Berete stromyky, pánové. Ha, vypálej. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Hnedliky se zelím kyselým. To koukáte, to jsem měl dnes v obědu. S takovou toho Kubu nikdy nepředjede. Já vím. A ze mě jako nebude ta slavná modelka? Ty vole, to by nějak nerostly koule. Moje plácačka. Pomíná můj Eli. Jo, konečně jo! Počkat. Dáli? A jedem si pro vítězství. Kde jste tak dlouho? Co tady sakra děláš? Já jsem sem sakra dostal. To je... Kluci, neviděli jste tady někdy toho mojeho agenta? To je na dlouho. Tak pánové, spadla klec. Začení pro maření úředního výkonu. Tak nám Kuba vysvětli, jak jste sem tak rychle dostal? No, takhle. Potom, co jsem vás předjel před Výškovem, jsem si říkal, že už to bude v pohodě a že to zvládnu. Jenže objevily se problémy s Tristorem a neměl jsem náhradní. A neměl jsem jak to spravit, jo. Takže jsem zavolal kamarádovi Ríšovi, on dělá v odtahovce a dokázal mě sem dostat fakt rychle, no. Byl jsem tu dřív jak vy a měl jsem tolik času, že jsem si stihl dát oběd. Počkej, to mi nedává smysl. Když jsem tě předjížděl před Brnem. Počkej, jak jsi mohl předjíždět? Tak, kdo to byl na té babetě? No spíš jdu říct zpátky, Eriku. Při natáčení tohoto filmu nebyla porušena žádná pravidla silničního provozu, nebyla způsobena žádná dopravní nehoda ani zranění. Now when I'm feeling down and out, I'm feeling out of commission, I call you up in a minute, you come on over, I hit it. I was the one who said he's never gonna do it, but did it. Yeah, your love is addictive, without the hugging and kissing, you got me breaking the bank, got me spending my dough. I love the way that you taste and leave your scent on my clothes, you take my breath away, choked up, literally, my body felt the pain those couple days when we broke up, you killing me. Takže, dámy a páni, dám vám radu. Nikdy, hlavně na babetě si neříkejte, že na rezervu mi to vystačí akorát domů. Nevystačí. Dopadnete jako já, 10 kilometrů před barákem budete volat někoho, aby vám dovezl kanistr. A to je druhá věc. Vždycky se sebou vozte kanistr. Pokud jedete dál jak 2 kilometry, možná 3, to je jedno, záleží, jaký je váš rádius tlačení. Vždycky s sebou berte kanistr. Říkal jsem si, to vystačí, celou cestu z Vyškova v pohodě. A teďka 10 kilometrů před barákem, prdeli. Stojím a čekám, jo? Jenom moje rada pro příště. Tak zatím čus.